vítejte v Bostonu, v Massachusetts. Od mikrofonu se vám hlásí Robert Záruba a vedle mě sedí Petr Vichnar. Dnešní zápas vypadá velmi slibně, připravte se na bitvu mezi Bostonem Bruins a Atlanta Thrashers. Dnes bude klíčové ubránit se soupeřově rychlosti, to znamená nedovolit jim často kontrolovat puk. Nesmí ztrácet puky ve vlastním obraném pásmu, protože když se některý protihráč dostane do akce, dokáže ji velice nebezpečně zakončit. Se sjíždějí na vhazování. Vhazování vyhrává Bruins. Ale offside. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Bruins vyhráli další vhazování. Cílí! Thrashers mají kotouč. Cílí puk na bránu a kotouč dostal Christensen. Atlanta se zmocňuje puku. Christensen se dostává do postavení mimo hru. Akce opět začíná. Hazování vyhrává Brasher. Evelyn nahodil puk do pásma. Cílí puk. Atlanta se dostává ke kotouči. Pálí jako zděla. Díváme se na Ference. Přes střed. Tvrdá střela. A tady je Hevelit. Stojí sám před brankou. Hevelit vyhazuje puk ven z pásma. Díváme se na Ference. Cílí. Obrana blokuje střel před brankou. Boston jede s pukem. 2-1, posílá prudkou ránu. Je za brankou. Dostávají se do postavení mimo hru. Tohle je jeden ze špičkových brankářů dnešního hokeje. To každopádně Roberte má reflexy rychlé jako blesk a neuvěřitelnou schopnost soustředění. Někdy je skoro nemožné ho překonat. A kotouč zůstává na holi Peter Klee. Nahodil puk do pásma. Pálí! Gól zabránil skvělý zákrok Lehtonena. Albert získává puk. Posílá prudkou střelu. Postavení mimo hru. Je radost dívat se, jak tenhle hráč je schopen najít volnou cestu a trefit se odkudkoliv přímo do branky. A jeho střely jsou jako rakety. A navíc jsou přesné. Zná zřejmě nějaké tajemství, jak vždycky dostat kotouč do brány. Klíp nahodil puk do pásma. Fernandez zabránil gólu. Whiteman. A tady je Ken Klee. Připálil dělovku. Klee. A další střela. Fernandez odvrátil hrozbu. Bruins ráží ze svého pásma. Je volný. Lehtonen nepouští gól. Tým Atlanty sbírá kotouč. Cílí na bránu. Detailní záběr na Zdenokáru. Krejčí útočí. Zákrok Lehtonena. Udržel puk moc dlouho. Bude se vhazovat. Vhazování vyhrává Bruins. Rychlá střela. Bruins mají kotouč. Zákrok Lehtonena. Boston se zmocňuje puku. Cílí puk vší silou. Cílí puk na bránu. Thrashers mají kotouč. Posílá puk na branku. A už je sestra. A puk má Kovalčuk. Christensen nahodil puk do pásma. Momentík.
zase to vykryl. Celý backendem, Enstrojem. Rozhodčík ponechává výhodu. Poslo, půjde na trestovou lavici, zahákování. Tohle je pro všechny hráče znepokojující. V jiné situaci by za to vyloučen nebyl, ale teď zrovna je. Rozhodčí by měl pokud možno uplatnit stejná měřítka. Přesně tak. Boston si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Hned při první přesilovce je potřeba vyvinout tlačí vždycky, pokud si nepřiblížou bod, posílí si jim sebevědomí a budou mít větší naděje při dalších přesilovkách. Tam bylo taky hákování jako pevně z jiného by. To mohou rozhodce a prehliadnout. Hazování vyhrává Bruin. A nedávat mi trest. Zbytočně. Ale od to lepšie pre mňa. Gól zabránil skvělý zákrok Lechtonena. Mám sice presilovku, ale čo z toho, keď si ju nevyužijem. Díváme se na Warda. Rychlá chcela. Skvělý postřeh Lechtonena. Kabasiu, jeden na jednoho. Nyní prudký puk. Fireman opět střílí, opět zásah. Vypálil puk z místa před rankou. Neskutečná střela. Díváme se na Savarda. Rozhodčí bude vylučovat. Savard je vylučen za crossček. To byl ošklivý crossček, málem o něj tu hůl přerazil. Končí první třetina a stav je nerozhodný, bez jediného gólu. Následuje přestávka. Přestávka je za námi a je na čase začít opět hrát. Přeneseme se do středu hřiště a zahájíme další třetinu. A máme tu hazování. Hazování vyhrává Bruin. Pálí! Lechtonen krásně vykryl střelu. 2-1. Pálí dvoje, tým Atlanty, typne puk, Kozlov je opět ve hře, takže jeho tým si teď užije přesilovku 5-4. A tohle je offside. Tohle je specialista na hru na modré čáře. Nejenže tou svojí skvělou střelou často skóruje, ale jen svou přítomností na ledě budí respekt. Rozhodně se nevyplatí ho podceňovat. Obral soupeře o puk. Chára, mocný to muž, vysoký. Posílá tělovou ránu. Hejnci, fakci. Vysa zdrně skýdí z přihrávky. Skóruje během přesilovky. Nevadí. Nevadí. Ten jeden gol, čo to je, nič. První puk. Hazování skončilo úspěchem pro Stažerov. Cílí, blokovaná střela. Kry se rozjíždí. Atlanta si bere kotouč. Rozhodčí ponechává výhodu. Cílí, vprava. Bude vyloučen, zahákování. No, tak toto už bolo normálne háknutie. Predtým bolo i nič. Boston má před sebou další přesilovku. Tu první promrhali, tak jsem zvědavý, jestli to teď dopadne lépe. A potom zůstává na holi vstavá. Cílí! A puk v rukavici. Lechtonena. Fightman. Cílí! Lechtonen udržel klid. Za brankou. Pálí ze všech sil. Enstrem získal puk. Bolton vyhazuje puk do bezpečí. Masakr. Kabasiu v rohu. Pálí zákrok Lechtonena. Kabasiu se zmocnil kotouče.
pálí na bránu. Lehtonen úspěšně vykryl. Nechal si puk pro sebe. Bude za chvíli ve hře. Hazování pro Kristensen. Boston se dostává ke kotouči. Boston má teď za sebou dvě neúspěšné přestřelky. Střelil dělovku v bodu pro hazování. Kokos, tento... Jak to může to říkat? Je vyloučen za krosček. Já že už jde vyloučit za to narazeně na mantinel. Lebo jak za to se vyloučuje. Atlanta má za sebou jednu úspěšnou přesilovku. Teď čeká druhá, uvidíme, jestli bude opět úspěšná. Zdarel punkt. Jeden na jedno. Dělovka! Tuhle střel také chytil. Savard, znovu rána od... Evelyn se vrhá po volném puku. William, dva na jednoho, máme tu další střelu. Kozlov. Jeden na jednoho. Vrací se za svou branku. Jo, ale fajně bylo dneska škola. Neučili jsme se. Udeřil puk vší silou. Jsme byli v Brezně na školském výletě. Další zákrok. Tržeron v rohu. Podél hrazení. Fajně bylo. Ruská rána. Byla zastavena před brankou. Armstrong. Vystřel z voleje. Další rána. Atlanta má za sebou druhou přesilovku a na svém kontě jeden přesilovkov gól. Střílí na bránu. Bude vyloučen. Zadržení. To nebylo v Brezně, no. Hazování vyhrává Brescia. Čára. Boston si drží puk za brankou. Pálí jako zděla. Parádní výkon, Roberte. Před koncem druhé třetiny se mu podařilo udržet tým ve vedení. Paroma. Já mám nápad. Ponechává výhodu. Nevydalo. Cílí puk na bránu. Je vyloučen za nedovolené bránění. Páně, prosilo kope na tři. A už by to chtělo dát gol. Vyhrává Atlanta, potom získává Enström. Whiteman získává puk. Cílí puk na bránu. Enström. Právě končí druhá třetina, stav před přestávkou je 1-0. A už se chystá poslední třetina dnešního utkání. A nejvyšší čas ukázat, kde je tu dnes pánem. Kde je tu nespánem? Ne, já jsem tu nespánem, já jsem tu doma, tak já jsem tu nespánem. Hazování vyhrává Bruin. Střela backendem zprava. Díváme se na Savarda, obránce zastavil střelu. Rychlo palba zleva. Ty kokos. Také šance a všechno vychytá. Kotouči bere, Kamara, vrací se za svou branku. Sterling dokončil svůj trest, jeho tým má teď 4 hráče proti soupeřových 5. Vystřelil puk. Puk si bere Boston. Další pokus. Jessup cílí puk k místa před bránou. Savard podél hrazení. Další střel. Dává gól. To byl gól v přesilové hře. Michael Ryder. Asistencia Mark Savard a Phil Kessel. A je to 1-1. Boston předvádí na začátku poslední třetiny skvělý výkon. To byl zásadní gól, dokázali vyrovnat a teď mohou zase hrát podle svého. Konečně dali replay.
Kokus! Skoro bylo 2-1. To byla riadna šanta dobrá. Pre mňa. Skoro 2-1 už. Skoro jsem to otočil. Jsme připraveni na vazování. Len skoro. Reasoner vyhrává vazování. Henci zahodil puk do pásma. Levi Nelson. David Krejčí. Sílí puk na bránu. Lehtonen drží puk než zazní píšťálka. Threshers, smetiari. Hráči se zjíždějí na vazování. Threshers vyhrávají další vazování. A my jsme medvedi bostonské. A oni jsou atlantský smetiari. Pálí! Neprošlo to, zblokovaná střela. Hevelic! Nahazuje puk do pásma. Opa, namá. Nasadil střižnou ránu. No. Obrana blokuje střelu před brankou. Je za brankou. Zachycení přihrávky. A další střela. Pojďme chlapci, dáme to. Kupu se zmocňuje, Boston, opět skvělý, blokovaná střela, Hainci. Thrashers vyjíždějí vpřed. Přebírá volný kotou. David Krejčí při puku. Sílí puk na bránu, Atlanta se zmocňuje puku. A drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Vydává signál pro vazování. Vazování vyhrává Thrashers za brankou. Albert. Konoj. Rozhodčí bude vylučovat. Vypálil vší silou spolu pro vazování. Slater si půjde odpěk a trest za hru vysokou holí. Možná to bylo neúmyslné, ale každý hráč je zodpovědný za svou hokejku. Takže trest za vysokou hůl je na místě. Nic není neúmyslné. Všechno úmyslné. Boston má v dnešních přesilovkách jen malý úspěch. No Roberte, hráli jsme 4 přesilovky a podržel si jim žilní dát jediný gól. Uvidíme, jestli si teď ten poměr podaří vylepšit. To už mám 5. přesilovku, hej? No dobré. A využil jsem iba jednu. Boston směřuje do středu hřiště. Těžká střela. Thrashers se zmocnili puku. Venochára. Tenhle brankář to s pukem opravdu umí. Jasně Roberte, a to hodně pomáhá jeho obráncům, když někdo nahodí puk na branku. Je to skoro jako mít na ledě třetího obránce. Vystřelil zprava. Kabasiu. Střela zastavena před brankou. Běž tam Ferenc. Díváme se na Ference. Na. To jsem spáskal. Díváme se na Vorda. Backendová střela. Enström. Možná bude ještě předložení a nájazdy. Díváme se na Ference. Vrací se za svou branku. Všetko je možné. Rychle cílí. Zákrok Lehtonena. Boston opouští tuhle přesilovku bez úspěchu. Z 5 pokusů v početní převaze mu vyšel zatím jediný. Znovu hranout a puk v rukavici Lehtonena. Chára má puk. Rychlá střela. Čím víc se blíží konec, tím líp tenhle brankář chytá. Zřejmě se bude prodlužovat. Vypálil puk zprava. Ward. Veru, bude se prodlužovat. Pokiaľ nedám gól, alebo oni. Čo radšej by som bol rád, kebyže ja dám gól ako oni. Jeden na jedno. Rychlá střela zprava. Albert. Vypálil puk. Lehtonen zavřel svou bránu. Kovalčuk je u puku. Cílí puk na bránu. What? On si to tam sám dokopol, tento Fernández. Jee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 
Marinci, nahazuje puk. Předem. Pálí prout. Oh, zvoní tyč. Je za brankou. No dobře, tak už jsem prehrál. Dva na jednoho. Tvrdě střílí. Heveli. Čo už? Nevydalo. Nebyť toho nešťastného gólu, keď si ho tam Fernández sám, keď si s Fernández sám do bránky puk kopol. Robert Záruba a Petr Vichnár. Naslyšenou příště.